Let's go. A je jsou šíly vlastně. Jedu. Pode mnou někde. Koubi. Že mě si mohl vysprejovat, kamo. Jaha, já to mám out. Nice hitbox, cheater. Ty do piči! Nechci já ugál asi. Jsem pozdě, že jsem někdo dojel, ne? Tak jiný název streamu, ha. Kámo, chci zkus vymýšlet kurva pořád názvy, když streamuješ. Tak to je fakt banger, no. Dobrý. No, ještě, že je to půjde mimo. Fan a nevím, jak se píše Tyler. Hele, on se tam píčo, Jilo je mid. Na upnu. Já vždycky začnu sprayovat a myslím si, že mám out, že se mi to zastaví prostě. Jsem zapomněl na to, že mám to vyjebané full auto. GG, umírám na zónu. GG. Halo? Dostane se na každého. Takzvaně. Musím dát win. Jestli vyhrál tu hru, tak jdu Valo, ok? Jdu se maximálně snažit. Ale budu muset asi zahodit match, jestli chci tohle vyhrát. Ale mi se nechce zázovat. To píči. A potřebuji nějaký shieldy navíc. A zase tam něco skapalo. No to skapá v zóně jako někde 1000 km far. Zapadil jsem se trochu. Co se bude? Bad position, bad position. Kam má potřebuji shockwave reálně. Nezí pro mě. Tak, koko, to na mě jede. Píče, no co mám dělat, mi řekni prase. Ah!
Sorry. Jsem píče, GG. Tak kurva, prosím, nic nedropne. Tady. Hra. GG Alkana. One me one. Hodím ho. Je tam vzadu. To má tak malý skin, že je za tím stromem, anebo ho nevidím. Ty kurva, kámo. Tak to je fakt banger, no, tahle zbraň. Docela dost ubírá. Let's go! Is this a good thing?